Děkujeme, děkujeme. A potleskem děkujeme samozřejmě nejenom pánům, porotě, organizátorům a také našim partnerům, kterým je například společnost DS Tech Olomouc, která se zabývá realizací systému technických zařízení budov. Rovněž také NH Hotels, což je hotelová společnost. Dobrutky pro vás, ale také jako ocenění pro naše páry dodává sýrárna Oraro Grand Moravia. Značka Nutrend, která je neoddělitelná